Pechýnský most nebo Duha je unikátní železobetonový most přes řeku Lužnici. Unikátní je tím, že na něm jezdí vlaky a auta zároveň. V roku 2014 byl most prohlášen národní kulturní památkou. Byl vystavěn mezi lety 1926 až 1928. Výška od hladiny řeky je necelých 60 metrů. Lázně Bechyně jsou jedny z nejstarších lázní v Čechách. I dnes známe pro svůj vysoký léčebný standard a pro klientský přístup. Léčí se zde hlavně pohybové problémy. Slatina dovážená z vlastního rašeliniště je naším hlavním přírodním léčebným zdrojem. Svou nynější podobu získalo náměstí rekonstrukcí provedenou v roce 2011. Rekonstrukce zaznamenala příležitost k rozsáhlému archeologickému průzkumu, během kterého byla objevena a dokumentována řada objektů a situací. Nejvýznamnějších 15 je graficky vyznačeno v zádlaždě náměstí. Svatého Matěje je dominantou západní strany náměstí. Původní stavba již vznikl kladen do konce 13. a začátku 14. století. Změnila po několika přestavbách zcela svoji podobu, takže v současné době prezentuje nejvíce slohových prvků z období baroka. Vyhlídková věž. Věž kostela je v sezóně přístupná veřejnosti. Je zde částečně rekonstruovaná světnická věžníka. Z ohozu je krásný pohled na město a okolí. Klášter Bechyně. Jednu z nejvýznamnějších středověkých architektonických památek najdeme východně od náměstí v dominantních poloze na skále nad řekou Lužnicí. Uvnitř je k vidění největší soubor skvítkových planet u nás. Na místě původního kláštera, uváděného k roku 1281 a za husických válek do základu zničen, byl od konce 15. století budován nový klášter s kostelem na Nebevzetí Panny Marie. Stavebníky byli Zdeslav a Ladislav Lichtenberka. Zámek Bechyně stojí na ostrově nedaleko soutoku Lužnice a Smutné. Od roku 1958 je chráněn jako kulturní památka České republiky. Od roku 1998 je zámek s určitým omezením otevřen veřejnosti. V roce 1569 se stal majitelem bechyňského panství a hradu známý český bohem Petr Vlk z Ružomberka. V okolí zámku byla zřízená rozsáhlá zahrada.